Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s novým videem a s novou hrou, která je ze hry Nebukadnezar z české strategie od studia Nepos Games, myslím, že. A vychází právě dnes 17. února. Cenovka je stanovena na 20 euro. Bohužel není žádná úvodní sleva, jak bývá často teďka zvykem, ale nevadí. 20 euro je relativně v pohodě cena, protože co dostanete za 20 euro je budovatelská strategie, která tak nějak jde ve šlépějích starých, dobrých a dnes už v podstatě takových jako kultovních strategií, které formovaly žánr budovatelských strategií a tím byly hry César a Farao a Zeus. Možná i Kleopatra byla, myslím, že? A to byl možná DLCčko. DLCčko. Datadisk. A tyhle hry byly v podstatě o tom, že jste si budovali město. Město se skládalo samozřejmě z lidí, lidi měli různé potřeby, ty potřeby jste museli naplňovat, jakmile jste naplnili, ty lidi změnili tak nějak ten svůj sociální status na ten vyšší a na těch vyšších měli zase jiné potřeby, které jste museli zase začít naplňovat a tak dále a tak dále. A vždycky to bylo na nějaký mapě, měli jste nějaký úkol, čeho dosáhnout a jakmile jste to dosáhli, úkol splněn, pak jste si asi mohli, myslím, že já už si to tolik nepamatuju, ale myslím, že jste si pak mohli stavět asi jak chtěli. V tom vám asi nikdo nebránil, anebo jste mohli jít na další mapu, kde byl zase nějaký třeba trošku jiný úkol. To byl víceméně princip veškerý v těchto hrách. Stačilo to v té době velmi jako zajímavý, propracovaný. Myslím, že na základě toho i tak nějak, teď nevím, jestli třeba na základě toho vzniklo, nebo to vzniklo souběžně, vznikla série Anno, že první díl Anno 1602 je poměrně taky starý a dost se tomuhle konceptu podobá, i když tento posunul zase o něco dál, do nějaký éry koloniální a přidal k tomu ještě taky bojový systém. Já mám taky pocit, že v těch hrách César a Farao a Zeus žádný bojový systém nebyl, ale nějakou hru podobnou si vybavuju, kde boje byly, ale kde jste jako i tak nějak měli, nepředstavujte si to jako ve smyslu normální klasický real-timeový strategie, ale prostě, že jste trénovali vojáky a že jste měli nějaký vojáky, že jste museli stavit posádku a myslím, že bylo v Cezaru něco takového. Nevím, každopádně dejte mi vědět do komentářů, jestli si to špatně pamatuju, nebo jestli tam něco takového skutečně bylo. Tak my se podíváme na tuhle hru, kterou je Nebukadnezar. Ta jde ve šlépějích těchto strategií po starověkém Římu, Řecku a Egyptu. Tady máme starověkou Mezopotámii. A podíváme se, to je takový strašně zvláštní systém toho zvuku, že hlasitý ticho. Jako jasně, jsem namířený na město, nejsem. Hele, není to předběžný přístup, což je skvělý vidět. Je to plně vydáno. Nevím, jak moc teda, co všechno budou přidávat. Podporuje to módy. Má to stále, to má tenhle bug. Už od beta verze. Který náhodně zesiluje a náhodně zeslabuje zvuky. Nevím, co to způsobuje. Každopádně dělalo to ve verzi 0.5, kterou jsem měl dostupnou před vydáním a dělá to i teďka po vydání. Hru jsem obdržel zdarma od studia, lidi mi opouštějí město, tak se musíme podívat, co se sakra děje. Neopouštějte nás! Je to v češtině, je to česká hra. A jak jsem říkal, klasika. Máte nějaký lidi, ty lidi jsou zde. A ty lidi mají nějaké potřeby. Tohle je chudý dům. Najdeme tu chatrč ještě, protože základní je chatrč. Tady myslím, že je chatrč. Tak, je tu základní barák chatrč. To postavíte zde. Tady máte dům, tady je pak pokročilá vila, ta zase požaduje něco jiného. Vy postavíte dům, v tom domě bydlí nějaký počet lidí, tady je 30 ze 30. Tohle je co? Maximální počet obyvatel v následující úrovni. Takže pokud si vezmu tady chudý dům, tak je tam 62 lidí, ano? Výborně. Skvělá věc na téhle hře, všechno to má tooltipy, všechno jsou to, všude jsou nějaký popisky. Tady chybí, to je opět zase stejný jako v beta verzi, to mi tady chybí. Tohle je prestiž, to je, co se jmenuje,
půvab a tady je znečištění. Tady vám to najde ty tooltipy. Tady z nějakého důvodu ne. Tady vám to najde tooltipy, všude, na všem. Jenom na tomhle ne. Takový detail jenom. A ten dům má samozřejmě nějaký potřeby. Takže, aby vám povýšil, podobně jako v ANO, že jo, a v těchto těch hrách, tak potřebuje něco, nějaký suroviny, nějaký produkty spíš, který, jakmile bude mít, tak povýší na další úroveň. Takže my tady máme, že abychom povýšili na úroveň 2, tak potřebujeme chleba a potřebujeme mléko. A to musíme dovážet. A samozřejmě to vzniká v různých produkčních budovách a v různých řetězcích a tak dále a tak dále. Takže my zde máme, já to nechám zapauzovaný, protože mi začaly odcházet lidi a to se mi nelíbí, takže to nechám zatím zapauzovaný. My zde máme farmu, to je jedna z prvních věcí, co postavíte. Farma, rostlinná farma. Rostlinná farma má nějaký dosah, kolem kterého, nebo který můžete pěstovat věci. Na rostlinné farmě můžete zpočátku pěstovat, tady máme pšenici, tady máme datle. A samozřejmě do budoucna pak to bude určitě, těch surovin tady fakt spousta. Ty suroviny, co mám teďka dostupný, vidíte tady nahoře. Takže já můžu dělat pšenici, chleba, mléko, jíl, keramiku, cihly, ryby, datle. Ta hra se skládá z kampaní a ty kampaně mají určitý mise. Ta kampaň je tady snad jedna, ale je možné je doplňovat módama. Takže jako výváři spíš sázejí asi na módy, možná do budoucna na DLCčka. Nevím, jak to plánuje. Je tu jedna kampaň, která má 16 misí. Zase ten bug. Jestli je to málo, nebo jestli je to hodně, to asi nechám na vás za 20 euro. Každopádně minimálně těch 20 hodin v té hře strávíte, takže si myslím, že to není... že to je v pohodě, jako. Možná bych čekal víc, asi nevím, nepamatuju si upřímně, jak to bylo u těch předchozích her, jako Cezar a tak dále. Tak, rostlinná farma nám něco produkuje, my potřebujeme z začátku pšenici, protože z toho pak v pekárně uděláme chleba, logicky, že jo. Je tady mezikrok, tady není ten mlýn, to se asi děje už tady, možná, nebo tady, nevím, v těch hrách, že jo, vždycky bývá farma, mlinář, pekárna, ale tady prostě farma, pekárna. Stačí to, bohatě. Když si vybereme, co chceme pěstovat, tak máme zeleně ohraničenou farmu, tady můžeme naťukat ty políčka, takhle si třeba přetáhnout. Co je tady jako takový jiný oproti třeba, já to budu srovnávat hodně s ANO, protože to si pamatuju, to mám v živý paměti na rozdíl od těch předchozích her jako Cezar, tak v ANO prostě postavíte farmu, postavíte pole, který máte nějak daný počtem, že, jo? Že farma může mít nějakých 100 něco políček pole, takže to tam nějak naklikáte a je to. Tady máte farmu a v té farmě může být určitý počet populace. Máte tady 5 slotů, který můžete zaplnit. Máme tady dvě základní profese a tím jsou farmář a přepravce. Farmaří a spotřebuje vám 30 obyvatel. Přepravce přepravuje a spotřebuje vám 20 obyvatel. A tohle je základní, jak to máte, když postavíte tu farmu. To je základ. Dva farmáři, jeden přepravce. Můžete doplnit dalšího přepravce, můžete doplnit dalšího farmáře. Nevím, jestli se vám tam další farmář vejde, protože, možná jo, za ideálních podmínek, protože každá farma, nebo každý farmář tady, tenhle ten, těch 30 lidí, vyžaduje 18 políček, aby pracovali co nejefektivněji. Takže když se podíváte, tak to je těch 18 políček, který... Ono to, teda, aha, ono to ukazuje všechny políčka. Okay. Tak to je těch 36 políček, který tady máme zabraný touhle farmou. Jo, 18 a 18. A tady máme ještě další dosah, jako teoreticky bychom tam asi dali, kdybychom to postavili líp, což tady rozhodně nekoukejte na to, jak to mám postavený, protože to bude postavený velmi špatně. Tahle je hra úplně skvělá pro někoho, kdo se vyžívá v nějakým tom ideálním rozestavení budov a v nějakých těch blueprintech, jak postavit řetězec produkující tohle a zase něco jiného a tak dále. Takže to je úplně ideální pro vás. Takže, aby to bylo ideální, potřebujete mít 18 políček, že máme 18, 18, 18, 18. Já bych tady dal asi další, možná, jenže tady mám další farmu,
A tady už by se mi to asi nevešlo, protože tady jsem postavil další farmu. No to je jedno. Každopádně můžeme navýšit dalšího přepravce. Přepravce mi bude přepravovat i zboží, to zboží do skladu. Ten máme tady. Jedna výtka k téhle hře zatím, už co jsem to dal před vydáním, je, že nemůžete mít otevřený víc těch z těch oken naraz. To znamená, nemůžu mít otevřenou farmu, nemůžu mít otevřený skladiště, nemůžu mít otevřený třeba barák. Neříkám, že to jako nutně potřebuju mít. Ale nevím, možná jestli to jde tady tímhle odklikat třeba, nebo nevím, k čemu je ten zámek. Možná tím, že se to bude zavírat. Nevím, to jsem zámek. To není tooltip zase pro jistotu. Ale bych rád třeba otevřel teďka skladiště ještě, ale to nemůžu. Skladiště je prostor, kde skladujete věci samozřejmě, že? Skladujete tam všechny suroviny, není to tady rozdělený, řekněme, na sípku a skladiště pro stavební materiál a tak dále, prostě můžete tam skladovat cokoliv a cokoliv si můžete vybrat. Zpočátku, když postavíte skladiště, je tam vybráno absolutně vše. Tady vidíte, že to je označeno, že je to tahle surovina, zde, je vhodná pro přepravce. Jo. A můžeme, tady máme pro přepravce lodí, a, nebo pro lodi a přepravce. A my můžeme odznačit vše, anebo můžeme vybrat si prostě jednotlivý takové suroviny, které chceme, aby v tom skladišti byly. Do toho skladiště se vejde pouze 36 kusů surovin. Je to krásně, je super, že to je vizuálně znázorněno, to znamená, každý tohle poličko pojme 4 suroviny, tady máme vždycky na každém poličku 4 ošatky s tím obilím, takže tady máme 4, tady máme 2 dohromady, máme 6, 9 políček, 9×4, 36 surovin. To znamená, kdybych já třeba tady v tom skladišti chtěl mít obilí a chleba zároveň, tak bych potřeboval, tak tady nemůžu mít 36 obilí a 36 chleba. Můžu tady mít buď to 36 obilí, anebo 36 chleba. A nebo můžu mít třeba 20 obilí, a 16 chleba. A nebo 20 obilí, 12 chleba a plácnu 4 mlíka. Chápeme. Jednoduchý. Takže to je skladiště. Přepravci automaticky z farmy, tady vidíte, kolik je surovin na farmě, přepravují zboží do skladiště, který je k tomu určený, respektive který je nejblíž, protože každá budova tady má nějaký dosah. Když se podíváme na budovy, další výtka, když kliknete na skladiště, nevím jak, anebo to tady není, nemůžete zobrazit dosah toho skladiště. Třeba když si klikneme na přístav, klikneme si sem, tady to je. Tady vidím, kam ten přístav dosáhne. Tedy kam, kde můžu postavit další skladiště, aby ten přístav z těch skladišť bral suroviny. Tady je velmi blbě postaven přístav, ale to si probereme zase za chvilku. Jo, takže tady to není. Jediný způsob, jak já teďka můžu zjistit, kde tohle skladiště, ještě kam až dosáhne, je vzít to skladiště, jakože ho chci postavit znova a takhle. Takhle tam jakoby znova nasadit. A teď vidíme, že všechny ty světle modré budovy jsou v dosahu tohohle skladiště. Takže všechny ty budovy, které jsou v dosahu, můžou z toho skladiště brát, anebo tam vozit. Já tady mám udělaný takový řetězec, farma obilí produkuje, přináší to sem. Pekaři obilí berou z tohohle, přináší to k sobě a vytváří z toho chleba. Chleba putuje sem do tohohle skladiště. Tady je uskladněn jen pouze chleba. Tak, jak vidíte, tak mám docela málo obilí, takže budeme muset brzo vybudovat další, třeba řekněme dvě farmy tady, aby mi vozili obilí. Ale už ho nebudou vozit sem, protože tohle skladiště tam nedosáhne. Jo? Když si koukneme, skladiště to dosáhne jenom sem. Takže já třeba budu muset udělat skladiště tady. Nebo uděláme skladiště někde tady. To uděláme za chvilku. A další budova, která je potřeba, je farma. Živočišná farma, tady chováte nějaký kozy nebo co to je, a ty vám produkují mlíko, opět stejný princip, akorát jiná surovina, ale úplně stejný princip jako u obilí a rovnou z té farmy jde finální surovina, takže už nepotřebujete žádnou další budovu, která by zpracovávala tu surovinu dál. Rovnou mi to uskladňují sem, mlíko nemám žádný, super, musím postavit další farmy. Protože tyhle domečky vyžadují, aby byly na druhé úrovni, potřebují chleba a potřebují mlíko.
Další taková výtka, možná by se mi líbilo, kdyby tady přímo v baráku, nebo výtka, to je spíš takový můj jako asi problém, nebo spíš to nechápu dobře, jak je to udělané tady v té hře, ale pro mě, jako bylo by to jednodušší, třeba vidět na tomhle baránku, kolik ten barák vyloženě potřebuje, možná to tak nefunguje ta hra, možná funguje kompletně jinak, ale říkám si, jako barák potřebuje nějaké množství chleba, nějaké množství mlíka, nějaké množství tady keramiky, vody a tak dále, tak kdyby tady bylo jako lomeno, kolik potřebuje a kolik já dodávám. Vy tady máte pak jako další statistiky, to se podíváme potom, později, na to, co, kolik vyrábíte, kolik produkujete, kolik spotřebováváte a tak dále, kolik importujete, exportujete, to je jako rozepsaný, to je fajn. Ale možná jako na tom baráku bych rád viděl, jakože, nebo možná barevně znázorněno, jo? Jakože by to bylo, když je to cajk, je to zelený, jde to do žluta, když je to horší, nebo a jde to do červena. A tak dále, a tak dále. Takže to je tohle. Jak ale dostanu ty suroviny z těch skladišť k těm lidem? Oni si totiž do toho skladiště nepřijdou. Jo? Podobně jako třeba v ANO, potřebujete mít, máte skladiště, ale potřebujete mít trh. Trh, ze kterého si ty lidi budou kupovat. Tady máte trh, ve kterém si lidi přímo nekupujou, ale ty trhovci obcházejí ty domy. A to je tohle. To je tržiště. Tržiště, když postavíte, máte tady pouze tyto dva přepravce, musíte si doplnit vlastní trhovce. Mám tady někde nějaký tržiště ještě? Nemám. Prázdný. Jsem si nepostavil žádný do budoucna. To je jedno. Musíte si naklikat nový tady prodejce. Prodejce může dělat, můžeme zkusit odpočívat, tak ho můžeme smazat. Vezmete plus, dáte prodejce. Vyberete tu surovinu, jakou chcete prodávat, tak já tady chci prodávat chleba, vezmeme chleba a tomu prodejci musíte, tady svítí značka, že prodejce nemá trasu, chybí trasa, tady je to dokonce napsáno, nemá nastaveno, kudy bude chodit a kde bude prodávat, protože ty města pak budou docela velký asi, jo, a ten prodejce jako nemůže chodit po celém městě, takže budete muset vyznačit nějaký trasy, kudy bude chodit a v jiný čtvrtí zase bude chodit jiný a v jiný čtvrtí zase jiný a tak dále, a tak dále. Takže my můžeme kliknout na tuhle trasu a můžeme přidat kontrolní bod a my si můžete takhle naťukat. Je to taky jako, pro mě to zatím taková jako černá magie trochu tohle z toho klikání. Prostě klikejte a ono to pak nějak jako dopadne nakonec. Nakonec to, všechny ty baráky musí být zelený. Prostě když je ten barák zelený, tak to znamená, že je zásobovaný. Tady je z nějakého důvodu mi to zase, protože si to zvolilo nějakou lepší trasu, tak mi to najednou tady tyhle ty baráky, ty čtyři už jako nebude zásobovat, tak já musím dát mínus, aby to smazalo tuhle. Tady musíme dát třeba sem, aby šla. Pak třeba sem, a pak třeba sem, a teď jo, tady zase je tohle, tak třeba sem a sem. No, máme 8 bodů. Myslím si, že je jedno, jak ty body asi nastavíte. Nejsem si úplně jistý, jestli na tom vyloženě záleží, jestli to je fakt vyloženě jako o tom, že bude chodit nějak jako neefektivně třeba. To si nejsem jistý. Každopádně takhle je nastavená ta cesta. A nebo, pokud už máte nastavenou cestu, a já mám, tak můžete kliknout na již nastavenou cestu, což je výborná funkce tohle. To jsem se bál, že tady nebude a ono to tady je. Když si označíte, když vytváříte novou tady trasu jako já, tady trošku smažeme, aby to bylo zřetelnější, tak místo toho, abyste ji dělali znovu, když už nějakou tady máte a chcete ji udělat úplně stejnou, tak stačí kliknout tady na tu vlaječku, která není modrá už, ale je zelená. A když je zelená, tak znamená, že skopírujete tu trasu. Takže na to klikneme, bum. A tahle trasa už je najednou takhle. A je trošku efektivnější. Mám jenom 6 bodů. Jsem to předtím naklikal trošku líp. Asi 7. OK, tak nic. Tak o jeden bod líp. Jo? A ty trasy jsou stejný. Když si přepnu mezi nimi, obě jsou stejný. Plus jsem přidal dalšího přepravce, protože ty přepravci jako úplně nestíhali přinášet suroviny. Ale teď koukám, že tady mají dost. Ale ono se to nestratí pak, protože tady postavíme další takový blok budov a tak dále a tak dále. Takže takhle. Takže to je to. To samý tady. Další tržiště a ti zase mají, ty roznášejí mlíko. Jo, to je přesně ten důvod, proč jsem chtěl mít otevřený dvě okna naraz. Mám jedno tržiště, mám v něm nastavenou trasu. Tu stejnou trasu chci převést do druhého tržiště, ale ono mi to otevře to nový okno.
Nebo to jsem otevřel v tom stejném okně. Je zde možnost, a teď jsem zapomněl upřímně jak, že můžete kopírovat budovy. Jo, kliknout na to pravým. Tak. Můžete kopírovat budovu a když ji skopírujete, kolik stojí to ještě, abych se ji neprodělal. A to je jedno. Když ji skopírujete, dáme ho třeba, tady je mi na prd, protože tady není v dosahu. Ano, musí být v dosahu. Musí být v dosahu těch skladišť, ze kterých budou brát ty věci. To znamená, tohle skladiště, tohle tržiště prodává chleba, musí být v dosahu tohle skladiště, kde máme chleba. Tohle tržiště prodává mlíko, musí být v dosahu tohle skladiště, kde se skladuje mlíko. Kdyby jsme nějaký měli, tak by se tam skladovalo. Ale jenom tak pro čistě zajímavost, my jsme skopírovali tuhle bodu, klikneme sem a jo, není tam nic, ok. Tak nic, já myslím, že to skopíruje všechny ty lidičky. Takže to je smůla. Nejde to udělat nějak jinak? Bude tržiště, se tohle z toho. Kopírovat, vyjmout, můžete to přesunout tu budovu, můžete ji skopírovat. Ne, ok, to nefunguje. Takže by bylo fajn mít moci jako otevřít tržiště, otevřít druhý tržiště, tam si vybrat tu trasu a skopírovat z tohohle, jo, z jednoho tržiště do druhého. Nějak. A nebo schopnost kopírovat budovy i s nastavením. Že by tady přibyla další kopírovat včetně blablabla, nevím, to je jedno. Ale možnost to nějak skopírovat. Bude zase ty tržiště nejsou tak obrovský, tady dáte 2-3 prodejce a už je to plný a budete jich potřebovat víc, budete čas nastavovat trasy. Takže to je zásobování, to je jednoduchý takhle zásobování toho. My teďka máme problém, chleba máme docela jako ještě v pohodě, ale mlíko není. Mlíko je tragický, tady se nám skladuje mlíko. Mlíko bohužel však jaksi není, tyhle dvě farmy, co máme na mlíko, nám úplně nestačí. Takže já potřebuji udělat další. Další farmy nejspíš uděláme asi zde. Jako na tohle já nejsem úplně dobrý. Na tohle takové ideální rozestavování farem a věcí. Jo, to jako to se budete chytat za hlavu. Tady problém, že já tady potřebuji postavit ještě jedno skladiště, takže to pravděpodobně uděláme asi zde, to bude stačit, myslím, že. Takže zde uděláme další farmu. Bohužel, jak si všimnete, tak nezabereme tohle skladiště. To budeme muset pak řešit. Farma nemá políčka. Vezmeme, klikneme na políčka, vybereme políčko, který chceme a potřebujeme celkem 36 políček. Takže to je 18, tady jich bude 9 a tady to uděláme jak? Tady to uděláme třeba takhle, uděláme jinak, tady to uděláme třeba takhle, to je jedno. Tak máme 18, 18 a hoši mi pracujou, ok? Jenže teď to potřebujeme někam dostat, že jo, ty políčka. Teď je, nebo ty to mlíko, sem to nedostaneme, já to potřebuji dostat do nového skladu. Tady jsem si něco zastavil. Tady jsem si to pěkně zastavil. Bude to udělat nějak jinak? Tohle jsou mimochodem zavlažovací kanály, to je další docela důležitá věc tady, protože jak si všimnete, tady je poušť. A tady byla poušť. A tady je poušť. A aby tady nebyla poušť, musíte postavit zavlažovací kanály. Zavlažovací kanály vám přivedou vodu do míst, kde je poušť a nebude tam poušť a bude tam tráva a bude tam moct pěstovat věci. A to uděláte pomocí těch, jak se to tady jmenuje? Zavlažovacích pump. A proč jich tady mám tolik? No, protože těch kanálů je postaveno tolik, nebo ta délka toho kanálu je taková, že jedna pumpa nestačí. Nestačí ani dvě, ani tři, ale když už jich mám pět, tak to bude stačit. Takže a ještě mám nějakou rezervu. Teďka já bych třeba mohl udělat to. Tady myslím, že se dá postavit cesta, ne? Jo, mimochodem, pravý tlačítko vám zobrazí takovýhle jako jednoduchý menu cest a kanálů, infrastruktury, řekněme. Já můžu postavit takhle. Jenže tady bych musel zbourat políčko a to políčko už nemám kam dát. Tady bych mohl dát políčko ještě. To by šlo teoreticky. No jo, ale co s tím získám? Když bychom tady postavili takhle ten kanál, takhle zkrátili třeba.
tak můžeme pak postavit takhle cestu. Ano, to by šlo. Pozor, smart. A odstraníme tohle. Myslím, že v téhle hře budete hodně jakoby znovu stavět. Znovu jako bourat a přestavovávat a budete muset hledat nějaký ideální rozestavění. Nebo snažit se, aby se vám to tam vešlo. Tak, tady můžeme postavit naši další farmu. Můžeme postavit další farmu? No můžeme, ale ona se nám tam jaksi jako úplně nevejde. Asi. Co? Jako tady bych jí měl postavit... Kolik stojí vůbec farma a takovýhle věci? 100 zlaťáků. Já vydělávám nějaký drobný z obchodu, teda teď už ne, protože jsem ho zastavil, pač neměl jsem keramiku pro lidi, ale měl bych ho zase spustit. Na to se podíváme za chvilku, no možná v příští epizodě uvidíme. A tady kdybych postavil další farmu, víte co, já to nebudu komplikovat, další farmu postavíme normálně zde asi. Asi jo, postavíme zde takhle. Cestu postavíme takhle, možná to prodloužíme, aby to bylo spojený. A postavíme tady takhle. Takhle to máme 18 a ještě potřebujeme 6. Teda 6, 12. Tam dáme další 3 podél, tady by mohlo něco být klidně. Dáme to sem. Ten bug s tou hlasitostí je dost nepříjemný teda. Je tady pěkná hudba mimochodem, ale já ji mám velmi stlumenou, protože nevím, jak na to bude reagovat YouTube, co se copyright claimu týče. Nevím, jak to mají vývojáři pořešený, jestli to je jenom koupený ty práva nějak, nebo jestli to je jejich vlastní hudba, nebo třeba Paradox Hry vám hudbu, z nich se vám hudba, ta je v pořádku, ale nebo Warhammer taky, nebo takhle, Blizzard, že jo, taky hry. Ale třeba Heroes of Might and Magic, ta hudba, tak všechny videa, které teď mám na YouTube kanále, tak jsou, nejsou fuč, ale prostě už jsou naklejmovaný od nějaký třetí strany, která jakože vlastně asi autorský práva. Tak a my musíme postavit někde skladiště, no a teďka to skladiště bude třeba postavit tak. Tady můžeme postavit jedno, který bude ještě v rámci tohle přístavu a můžeme postavit tohle zde. To bude asi dobrý. Tak, my tady nastavíme, aby sem vozili jenom mlíko. Nechci tady nic jiného, tak mlíko sem vostem. No, jenže si řeknete, aha doktore, ale pozor. To tržiště si přece říkal, že musí být dosahu toho skladiště, ze kterého bere to mlíko. No, a tohle není. To je pravda. A to se vám může stát hnedka, že? Protože na téhle mapě, a to není tak velká, to tady určitě jsou větší mapy. Já mám zatím, myslím, že 5. mapu otevřenou, tak budete muset převážet třeba suroviny z jednoho konce na druhý konec. Jak to uděláte? O to tady je tahle skvělá budova, která se jmenuje Caravan Serai. Zde si pořídíte karavanu. Karavana funguje podobně jako prodejci nebo přepravci. No, spíš prodejci teda. Bude taková kombinace prodejců, přepravců. A vy si jim naprogramujete zase cestu. Karavana je taková specifická, protože převáží zboží z jednoho tržiště do druhého. Teda z jednoho tržiště, z jednoho skladiště do druhého. Tak, správně, ze skladiště do skladiště. Si můžete všimnout, tak zde máme označeno keramiku, aby zde uskladňovali. Máme tady plno. Keramika je jednak dobrá pro lidičky, protože ji chtějí. Na třetí úrovni ty baráky budou chtít společně s vodou. No, keramika je taky dobrá k obchodu. V obchodu, obchod, ten na ten mrkneme teďka jenom zlehka, protože to je zase kapitola sama pro sebe, ale obchod se děje tady v přístavu. Pořád se tady, jestli to je Eufrat či Tigris, jedna z nich, tak obchodujete přes ní s ostatními městy. A my obchodujeme s městem Uruk, které chce keramiku. Tady prodávám 10 keramiky, můžete si to nastavit CTRL nebo SHIFTem, takhle úplně. No, víc asi nastavit nemůžu, že jo, než 90. Zatím.
řekněme 10 chci prodávat. Jeden kus keramiky stojí 18 zlaťáků, takže za těch 10 kousků vydělám 180 zlaťáků. Každý město má nějaký jiný suroviny, který chce, jo, obilí, datle. A tady zase, co to je? To je import. Zboží je exportováno, zboží je importováno. Jo, tyhle ty prodávají, to můžete importovat cihly a můžete exportovat obilí a zase tak a další a další. Každý město ale má trošku jiný podmínky na to, abyste s ním mohli obchodovat. Tohle musíte odemknout pomocí prestiže, tohle taky. Tohle zase odemknete tím, že jim pošlete dar 30 cihel. Tohle, co jsme odemkli pomocí darů 50 keramiky, myslím, že to bylo. No, nám odchází docela dost lidí, protože nemáme mlíko, tak si musíme něco udělat. Hele, mlíko, mlíka je tady dost. No a jak co s tím uděláme? Uděláme s tím to, že keramika, kterou tady máme, nebo jak se to dělá s tím přepravcem, s tou karavanou. My zde máme keramiku taky na uskladňování, protože potřebujeme keramiku prodávat, že abychom získávali nějaký peníze. Za peníze zde kupujete ty budovy a když nám dojdou, tak máme smolíka a musíme je nějak získávat. Jediný způsob, jak je získáváte, je pomocí obchodu. Možná něco ještě jiného tam bude, nevím, daně tu nejsou, takže asi jenom ten obchod. A víte, že tady mám značku, ta značka patří právě pro karavany a tady skvělý tooltip, vidíte, že, nebo co každá značka znamená. Když na to klikneme jednou, tak to zmizí. Když na to klikneme, že to takhle vypnutý jednou, tak uvidíme, že to je červený. Červený znamená, že ta karavana, která do toho skleniště přijede, to bude nakládat. No. Když na to klikneme znova, tak to je zelený, to znamená, že ta karavana, která přijede do tohohle skleniště, tak to daný zboží bude vykládat. A když na to klikneme znova, tak to zmizí. Já chci, aby zde to zboží vykládali. Protože budeme prodávat. Tady, kde máme spoustu keramiky, která se sem dováží z těch keramických dílen, kde se dělá zílu, který těžíme tady v těch dolech, ale to se podíváme příště zase, tak chci, aby to nakládali. Takže tenhle ten Jouda, kde je tady s karavanou, ten až někdy zase pojede kolem, on permanentně tam jezdí, když to máte vypnutý v podstatě, vy byste ho museli vypnout tady. Jo, tak má nastaveno, že keramiku obchoduje, nebo respektive převáží ze skladiště do skladiště. Tak, no a my si vyrobíme dalšího pana karavanu. Karavana, chceme mlíko, aby převážel. Bude převážet 20 mlíka. A chceme vytvořit trasu. Nechceme kopírovat. Chceme, aby z tohohle skladiště to odvezl do tohohle skladiště. To je všechno. A on se vypraví, už tady jde, můžeme zazoomovat trošku. Naloží 20 kousků, to znamená, mi tady zůstane už jenom 16, takže to bude rychle fuč. Nic nenaložil, on musí ještě, on to musí projet asi prve, nebo... Jo, aha, hej. To byl chyták. Tady chci, aby to vyložil. Tady chci, aby to naložil. Takže znova a lépe. Pane karavane. Tak. Aha. Tady mi vozí keramiku, hele, ten jeden... Karavana už to odvezl a jede s tím sem, s keramikou, tady mi naloží mlíko, sklady jsou fuč. Nějaký to zboží se vám uskladní i v těch produkčních budovách, jo, tady máme 10, ale je to málo. Tohle to zobraz pole... Oh, je to i na těch skladištích? Není. Každá z těch budov má tyhle ty možnosti, jak zobrazit jejich dosah. Přístav. Farma. Jo, ale skladiště, já to tady nikde nevidím. Mimochodem, skladiště si můžete trošku upravit, to okno. Ideální by bylo, kdyby šlo jako roztahovat, stahovat a upravovat si podle sebe, ale můžete dělat aspoň tohle. Takhle jako třeba zmenšit, jo. Bum, bum, nebo takhle do sloupečku jenom. Jak vám to, jak se vám to líbí, jak vám to vyhovuje. Tak, hele, mlíko mi pan s karavanou veze sem do tohohle skladiště. No a tady se naskladní, začnou chodit přepravci, přináším, už to tady naskladňujou. A tady už vyšly ty slečny v těch žlutých šatech a roznášejí hezky mlíko po... Jo, oni chodí podle toho, jak to naklikáte, koukám, OK. Takže, ne, nechodí. 5. Tady kam, tady 7. Ne, tady sem.
OK, jsem. To bych, to mě zajímá. To pak budu někdy pozorovat, jak s tím chodí. Ne, ta chodí s chlebem, ta ale chodí s mlíkem. OK. No, a už mi to zásobujou. A už mi zase jdou zpátky lidi. Už se tohle z toho, už není chatrč, už je to chudej dům, protože jsme zasobovali jen mlíkem. Takže super. Tady ovšem, aby mi tady měl co převážet, tak já budu asi muset ještě postavit další farmy. A tak jako máme furt zásobu velkou. Tady už se to vyprázdnilo, ona taky ta cesta je trošku kratší, že jo? Tady je jenom pár políček, tady je to trošku díl. Hold, musíte taky hledat nejkratší cestu. Co jsem teďka zjistil taky, že jsou tu překážky v terénu, které se nedají v podstatě odstranit. Tady tyhle ty jakoby kameny. Když si budu chtít postavit, řekněme, tenhle důl na jíl, což je budova o velikosti 3x3, tak nemůžu postavit zde. Až tady můžu postavit, tady nemůžu, tam to brání tohle. Jo? Ale řekněme, tady je to takový jako vidět asi nejvíc. Tady tyhle ty jsou 2x3 políčka zabraný. Když si ovšem vezmu keramickou dílnu, která je 2x2, tak tu tam postavit už můžu. Tak nevím, jestli to je jakoby, jo, tady taky, tady bych neměl postavit, kdyby to nemělo jít. Nevím, jestli to je jako chtěný či nechtěný. Každopádně 2x2 budovy jdou, 3x3 nejdou. Možná nejdou produkční budovy, jenom, nevím. No. Tady mi to produkujou. Tady už máme hezky mlíko zase naskladněný. Teď máme trošku málo obilí. Ještě stíháme. To si můžeme pokouknout na ty grafy. Já nejsem úplně příznivec grafů, takže v tom se moc neorientuju. Jediné, v čem se orientuju a podle čeho se orientuju, je, je sklad plný nebo prázdný. Když je prázdný, postavím další budovy. Když je plný, OK. Ale vy, kteří v tomhle jste zběhlejší, tak se určitě budete moci orientovat lépe podle grafů, nebo grafů procent, řekněme. Máme požadavek, občas na vás vyskočí nějaká taková jako událost. Právě jsme obdrželi požadavek od města Uruk, potřebují 24 jednotek chleba, pokud jim požadované zboží poskytneme, podpoříme naše vzájemné obchodní vztahy, odmítnutí naopak může vztahy poškodit. My můžeme okamžitě poslat chleba 24 kousků, my máme celkem 33, to vidíme tady nahoře. A museli bychom ale udělat to, že bychom vyrobili další karavanu, nebo najali další karavanu, která by přenesla to chleba, ten chleba sem, do tohohle skladiště. Vidíte ty keramiky tady, kolik je? Já asi zadám trošku větší prodej keramiky, mimochodem 20 možná. Jo, zadejte 20 kousků, ať vyděláváme nějaký penízky. Uruk je to město, myslím, že se kterým právě obchoduju, ne? Jo, se kterým právě obchodu. Tohle okno nejde posunout. Jako jedno z mála. To jsou tyhle ty okna, které si můžete odemykat nebo otevírat takhle. Tak tyhle posunout nejdou. Já upřímně ještě se v tomhle obchodu za stolik neorientuju. Jo, tady mají požadavky, tady jsou vztahy. Když to... Jo, ne vlastně, počkejte. Hihihi. OK. On to funguje jinak. Vy nemusíte přepravovat. Vy nemusíte dávat do skladišť a dělat karavany a tak dále. Vy stačí kliknout na to, okamžitě poslat a oni se vám odepíšou ze skladu. To je instantní. Je to super, že to je takhle jednoduchý, ale je to takový jako divný, že najednou tohle je jako instant. Možná jako si proto přijeli a vy se o to nemusíte starat. Oni to chtějí a oni si to odvezou, že jo. Je to za odvoz. Akorát tohle mi tady zůstalo. Já už jsem to odeslal, ten chleba přes tamto okno a tohle mi tady zůstalo. Když kliknu na tohle, zmizí mi těch zbylých 8 chleba. Ne, OK, dobrý. Otázka, jestli mi to zlepšilo vztahy nebo ne. A teď jsme bez chleba. A jsme i bez obilí, tak to je zajímavý. Já tady mám 4 pekárny. Mám tady zvednutý zaměstnance, protože když postavíte pekárnu, tak máte jenom tyhle ty 2 pekaře a tohle jedno přepravce. Tak je dobrý si tady pak ještě přidat jednoho pekaře, nebo respektive 25 zaměstnanců dalších. Tady mi to ještě chybí, takže já tady můžu ještě přidat, aby mi to produkoval, protože tyhle, každý ten produkuje z jednoho obilí jeden chleba a já tady můžu přidat ještě jednoho, ale já stejně nemám jako moc obilí, to obilí tak nějak jako stagnuje, musíme tady zavlažit další území a to bude dobrý, tady postavíme další pumpy a tady to zavlažíme a
uděláme další farmy. Tady můžete vidět i procenta, takže výroba, no u toho byly to zrovna takový divný, protože to je sezónní, takže tam nemusí být vždycky něco zobrazeného, tam může být někdy i nula. Spotřeba zase je tady vidět, že spotřebováváme 90, téměř 100% obilí, kterýho vyprodukujeme. Vyrábíme chleba tady v takovém množství, tady ho, kolik ho spotřebováváme. Nebo je, to je spotřeba, tohle to je aktuální účinnost. Tak, to není spotřeba jako taková, to je účinnost, jak účinně pracují ty budovy. Vždycky myslím, že to je spotřeba, ale to je účinnost těch budov. Jo, takže tady máte tenhle graf, nebo tohle číslo znázorňuje aktuální hodnotu, tohle zase projekce, nebo roční odhad, kolik vyrobíte zhruba, myslím, že za ten rok. A tak dále, protože jsou tady roční období a v rámci toho se pěstuje to obilí nebo další suroviny. V některých obdobích se vám nepěstují, v některých ne, ale to je takový detail, to se nemusí vůbec asi řešit. No a to je tak asi zhruba po 40 minutách z Nebukadnezaru všechno. Jsem to chtěl kratší na 30 minut, ale ono to je fakt hodně tady. A to je asi to jako ten základ, co jsme se koukli na to, jak funguje klasicky ten řetězec, jak fungují budovy nebo baráky, jak fungují lidi, jak funguje základní produkce, jak funguje převoz, roznášení a tak dále. A to je v podstatě to, co se naučíte v tom tutoriálu. Těch prvních 5 map právě v té kampani z těch 16 je tutoriálových. Tutoriál probíhá formou dialogových oken, kdy na vás vyskočí prostě text a píšou vám tam o tom, co máte dělat, jak se co dělá a tak dále, což jako je asi docela v pohodě, no, takovýhle typ hry. Tady je pak nápověda a je tady nějaká jakože encyklopedie, kde můžete si pročíst, když něco nebudete vědět, případně tady třeba tohle, což jsou produkční řetězce a vidíte tady, že máme chatrč základní barák, pak je chudý dům, na chudý dům potřebujeme z obilí udělat chleba a pak z téhle farmy udělat mlíko. Když jim to dodáte, bude to chudej dům. Tady je pak běžný dům. Na běžný dům potřebujeme zílu udělat keramiku, to jim dodat a pak mít studnu, udělat vodu, to jim dodat a tak dále. Pak je rozestavená vila, běžná vila. A na téhle mapě máme úkol mít populace 3100, mít peněz 10 000, prestiž 120, to bude asi nejtěžší věc. Populace v pohodě, peníze to dáme teďka taky, když máme tolik, koukněte, kolik máme keramiky. A tady je mimochodem ta loď, bum, ona udělá, vezme si keramiku. A asi nevzala nic. Oni asi nechtějí, nebo já nevím. Tady máme taky plno dobrý. Občas, jo, tady mám taky plno jílu. Plno keramiky na jednom skladu. Z tohohle skladu já budu brát, pak udělám nový tržiště. A budu zásobovat tyhle lidi keramikou. A postavíme studny a budeme mít třetí úroveň. Ale to budeme mít zase příště. Nebukadnezar. Nebukadnezar je docela dobrý. 20 euro. Myslím, že to není špatný. Dali by se tam jako pár věcí by se tam dalo ještě jako vylepšit, nějaký to quality of life improvement, nějaký ty vylepšení jako, jak říkám, otevřených víc oken, to kopírování cest z jednoho tržiště do druhého, to zobrazení, nebo možná nevím, je možný, že spoustu věcí třeba jsem blbě pochopil, nebo se dají nějak udělat a nevím jak. Tady u skladiště, abych zobrazil kam, jaký má dosah, nebo mít nějaký nástroj, jako třeba podržet nějakou klávesu, třeba Shift, Ctrl, Alt, že tím, když to podržím a nejdu myší na tu budovu, že mi to ukáže ten rozsah, jo? Něco takového jako jednoduchého třeba. A nemusí tam být u každý budovy tlačítka blbý. Za ty peníze, jako to je v pohodě, je to česká hra, podpoříte český vývojáře. Minimálně, jak já vždycky říkám, jednu hodinu za jedno euro, jednu hodinu jako hraní za jedno euro ceny hry, to je v pohodě pro mě. Jako takový obchod a tady rozhodně těch 20 hodin asi dostanete, když budete hrát další a další mapy. Jak říkám, je to ale prostě vyloženě je to hra o optimalizování produkce, je to takový faktorio, ale spíš ano, něco takového jako spíš ano, ale bez boje. Jestli to je někdo, kdo, jestli to je něco, co jako vám vyhovuje, jestli boj a vyloženě jako nějaký takové věci nepotřebujete, stačí vám takhle město, teď jsme prodali, jsme získali peníze, tak to je přímo pro vás, protože těch surovin, ty suroviny vám zaberou celou, víceméně myslím, že tuhle horní lištu, těch surovin je tady spousta, takže a tohle je relativně asi, mám pocit, malá mapa, co jsem koukal na ty screeny, takže jo, to jako zábavy bude na hodně dlouho, si myslím, s touhle hrou, že jako za mě asi palec nahoru zatím, za těch pár hodin, asi 6 hodin, co mám nahráno, nebo 7,
což je málo na takovýhle typ hry, ale hold, co se dá dělat, není čas. Takže za mě můžu doporučit, s Nebukadnezarem se uvidíme znovu na streamu, a to zítra ve čtvrtek 18. Budeme pokračovat v téhle mapě a pak vyjde zase další video a pak bude zase další stream, ten bude v sobotu a tak dále. Tak dále, uvidíme, jak dlouho u toho vydržíme, nevím, jestli bude mít smysl u toho setrvat nějak díl, jenom jsem chtěl představit tohle, to, co je česká hra, může třeba zapadnout a nemusíte si ji všimnout, nemusíte ji najít. Nemusíte na ní narazit. Takže to je všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Jestli se vám líbilo, tak dejte třeba like nebo komentář a my se uvidíme na streamu anebo zase někdy příště. Tak čau.